Tak co? Jedem, Jdem na to? natáčím. Jam před autem. Pozvánka na další Spirit Shopkem. 9.11. Ano, Spirit Shopkem. Nezapomeň, bude sranda. Čau, Tak můj brat začíná. Zdravil! Let's go, Dad. DJ Mix. Sorry. Já to dávám víc nahlas. Ne, líbno. Oj, brácho. Jestli to měl počítat. Aj.
move, last move. Let's go. Ah. Voilà. Ah. Steady job. Steady chop. Sranda. Okay.